manželská nevěra. Živio, co děláš mé posteli? Já tě zastupuji. Má nečekané následky. To je malér. Skvělá komedie plná omylů. Drahoušku, že se nestydíš v těch letech, ty? To je pravda, máte tak rozkošnou ženu. Ano. Jsem děvče s čertem v těle. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.